Ahoj Davide, co tady tak sedíš? Stalo se něco? Ahoj, já jsem smutný, protože teď mám po maturitě a chtěl bych pracovat v zahraničí, ale nevím, jestli se tam uplatním, víš. Takže jsem teď o tom přemýšlel. No. Já mám jednu paní učitelku, která se zabývá projektem Europass. Tak tě tam klidně můžu vzít. To je dobře, to je bylo super. Dobrý den, paní učitelko, omlouvám se, že narušuji hodinu, ale mohla byste prosím vysvětlit Davidovi, co to je Europass a jak se tvoří? Samozřejmě, Davide, posaďte se. Europass je mezinárodní forma životopisu. Využijete ho, pokud hledáte uplatnění v zahraničí. Vyplnit si ho můžete na stránkách www.europass.cz. Káť, mám ještě jednu otázku. Zajímalo by mě, co musí Europass obsahovat. Europass by měl obsahovat osobní údaje, pracovní zkušenosti, dovednosti, vzdělání a uvedeš všechny certifikáty a osvědčení, která vlastníš. A jsme na stránce Europassu. Nejprve vyplníte, Davide, své osobní údaje. Dále vyplníte pracovní zkušenosti, vzdělání, odborné kurzy, certifikáty. Nesmíte zapomenout ani na klíčové kompetence. Kromě osobních dovedností uvedete i komunikační kompetence, organizační dovednosti, odborné dovednosti, počítačové dovednosti. A tady je váš Europass. Jo, děkuji moc. Jsem fakt strašně šťastný, že už to mám. Tak jsem ráda, že něco takového existuje. To je skvělý projekt, ten Europass. Díky tomu to můžu využít v Evropě, uplatnění. Konečně budu mít práci v zahraničí. Tak to je super.